Logicky tenhle song je zase od jednoho Čecha, od kterého jsem už hrál několik jiných písniček a s kterým vlastně komunikuju přes tým. Jinak pro zajímavost, on je fakt jako šikovnej na ty mapy a třeba některé ty mapy prému trvaly jenom hodinu, ty vole. Jako hodinu udělat takový dobrý mapy, to je fakt pecka. Jdem se podívat, jak vypadá tohle. Tahle mapa je taky dobrá, jsem zkoušel kousek. VTF? To nebylo moc. Já jsem si nevšiml ani šipek. VTF? Ty vole, já nechápu, jak můžeš tohle vymyslet za hodinu, ty vole. To je fakt dobrý. To bylo dobrý, ale já jsem byl špatný. Mě jich tam hodně uteklo. Ačko, ty vole. Ačko je fakt strašný skóre. Schválně, jestli tě najdu, jo? Nebo ty tady nejseš? Takže tebe jsem nenašel. Ty jsi se ani nezahrál svůj vlastní song, nebo co? Že tady nevidím. Ten tam není, ty vole. Ani autora jsem nenašel. No to je jedno, ale dobrý song, dobrá.